Tome, roztáhni to, Fildo, roztáhni to pořádně. Nabídka, Tome, stojíme, chceme balón. Zára. Dobře, Fildo. Lukine, na co se díváš? Už se nabízíme. Fildo, ještě si to roztáhni. Nech ju tam teďka. Roztáhni si to. Velký říče si udělej. Ještě. Balon chodí. Fildo, běžel, běžel kousek. Tak, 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 tak. Pojď, Bruni, pojď, Bruni. Pojď, Fildo, pojď, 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 pojď. Bruno, nabídnem se, nedíváme se, co se bude dít. Fildo, stahuješ to. Hodně, ale jdeš do prostředka, zavřeš to všechno. To tam bolí ho Petru. Kolejně to musíš zavedat. Prostojte dva u jednoho. Bruno, posuň ho, dělej. Bruno! A jdeme, jdeme, hážeš mi to. Fildo, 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 tady si to roztáhni, neboj se, dostaneš tam balón. Podívej se, jaký vytvoříš prostor a ráčo. Ještě si to roztáhni. Roztáhni, roztáhni, tak, dobře. Pojď Tome, nemákám, nemákám. Roztáhni. Tak, on musí tím, a teď se mu nabídí tam. Ano. Tady, tady, půjdu s ním, můžete si to nahrát. Jdeme k tomu, jdeme k tomu blíž. Pojďte. Vaši. Pojď zabít, pojď zabít. Ještě, Tomáš, pojď tam, pojď tam, pojď tam dopředu. Tak. Pojď do strany, do
Pojď. Zaber, nemůžeš tu. Dobře. Roztáhni si, Viki, roztáhni si. Oni máš čas ještě. Nezví! Aťo, musíme to zde vyčítat, hrejte. Joni, máš čas. Jom spícháme. Viktore, výborně. Jakube. Vikine, tak Jakube. Pojď doraz, Bruno, pojď blíž. Ano, pojď to mě na zem. Roztáhni to. Tady, pojď tam. Tak, ještě to nechceš čekaj. Tady je, Počkej si tady. Ukažte Tome. Tome, kam ti má dát? Ano. Tome. Doraz! Pojď, Pojď tomu Lukine, nemá kam, tak. Zabídni se, Mišo. Lukine, pomůž do narážky. Lukine, otočí se a narazte si to. Pojď do balonu. Lukine. Dobře, Jakube.
máme, dobrý. Podal, udělej mu prostor. Podal, udělej mu prostor. Chytejte balon, ty hráš. Pojď, Vildo, pojď, Vildo, pojď, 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 nemáchám, nemáchám. Tak, Vildo, jdeme. Pojď, Vildo, pojď, Vildo, pojď, Vildo, ten balón získat. Kubo, vy připravený. Pojď dál, velký zjiště si udělejte. Lukine, běž dál. Pojď sabi. Ještě máme. Zvedni hlavu. Pak tam máme taky. Záda. Sleduj balón. Mážete si to hodinu ručné. Pojď druhý, rychlej. Tak, ještě běž, tam běž tam blíž. Dobře, Míša. Matři, pomůž. Ondro, narazte si to. Tady má, pojď dolí. Duny, zahrám a nabídni se. Na zem. Tome, odskoč. Špica. Ano. Ještě máme. Druhý na zemi. Tome, postav se. Tome. Zastav se, kdo má kamaráda, zastav se. Tak a ty. Pojď. Vamos.
se, Bruno! Vildo, když jsi tam odlajný, tam si doběhneš dopředu, jasně. Tak, dobrý. Počkej se, až to vyletí. Tome! Proti balonu jdeš! Ano, dobře, pojď Filo! Tome, postav se! Tome, hledáš balon! Čekáš, až ho někdo vybojuje, jsi dva kroky od toho! Jste dva u jednoho, Filo, posunte se! Tomáš má tamto hráče! Filo, posunte to! Tak, ještě. Pojď. Máš. Ještě Filda, výborně. Tome, postav se. Nabídka, Tome. Bruni, na co tam stojíme? Pojď, Niklasi, zaber. Ještě Fildo. Bruni, teď se hraje a ty tady čekáš. Co děje? Poteblíš tam. Vyjdu střed zálohy. Běž s ním, Fildo. Tome, začni běhat, je to hrozný. Pojď dál, na co tam stojíte dva na krok? Kde jsi velký zjiště? Tome, hráme! Roztáhni. Pojď, Mišo. Vedle. Roztáhnem. Maxi, chceš balon? Ztratí nabídka. No pojď.
Daj. Přenesem to. Lukín. Přenesem to. Rostani. Maxi, chceš balón? Chceš balón? Nabídni se mezi něma. Tak, a znovu. Ano, pojď. Ještě máš. Ondra se taky ukáže. Zabij, zastav se, pojď. Oba jste tam. Pojď, Peťo, dom. Pojď, nemákám. Pojď. Balon chodí. Ano, dobře. Dobře, dobrá akce. Pojď, nuděra. Dobře, pojď. Sabi, zapoj se. Potom blíž, oba dva, Lukín taky. Tady, za tebou, jo? Pohlídej si to. Ondro, za tebou. Pojď. Ještě tady. Nemákám, pojď. Umíš. Pomůžte mu tam, ale díváte se na něho jenom. Píšo, tady. Na zem. Míša! Poberte! Lukine, hráče, neprostor, hráče, pak tam půjdete ven.
Pavek. Poďak, poďak. Maxi, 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 ukáž tak. Poď, poď sa byť, poď sa byť, poď sa byť. Dáš gól. Berem, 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 berem. Poď tam, Sabi, pomůž mu. Neva, neva, hraj dál. A pojďme, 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 všichni. Pomůžem, pomůžem. Dobře, pojď Pilo, pojď Pilo, pojď, pojď Pilo. Tome, pomůž do narážky. Lukine, Lukine, když mu to strží hnedka. A hrajte pak oba. Ondro, ještě kousek, máte tam dva za sebou. Pojď Pilo, dobře. Na zem. Ano, roztáhnem to. Ještě Pilo, pojď Ukine. Pojď. Naprosili se vrátit. Dobře, Míša, ještě pozad. Dobrá. Tak, a jdeme. Proti. Jedná, Tome. Jedná. Malou chodí. Tak. Dáš. Musíš dát. Záda. Ano. Roztáhne to. Ano. Ondro, a chceme balón. Tome, nabídni se, Tome. Zastav si, tak. Ano. Roztáhnem.
spolu, spolu, zastavte. Tak, dobře. Tomáš se znovu nabídne. Bruni, Bruni, stojí za hráčem. Proč si nejdeš pro to? Ale Míša, ty... Ještě Míša. Dobře, pojď mi. Ty dáváme toho vzadu. Tak pojď, Míšu. Ano.